Dovolte, abych vám představil účinkující, který tady dnes hráli na kachon, bonga a jiné perkusivní nástroje hrál Camilo Keller! Nejlepším roztleskávačem v naší skupině je dnes Milan Cimfe! A třetí nedečka ve se jmenuje Radek Klučka! Kytary a zpěv Lenka Rusilová! Akordeon, trumpeta Píšťala, Radek Pobořil! Violončelo, dudy, Michal Pavlík! Mnoho neviditelných tváří za námi se jmenuje Kolegium českých filharmoniků! Které dnes večer diriguje Ondřej Vrabec! Housle, zpěv, kytara! Muž mnoha tváří, který dovede zahrát i ženu a hraje na kytary a zpívá se jmenuje Franta Černý! Čechomor! Vítřičku z Dunaje, řekni mě, kde milá je. Dej vítřičku z večera, dej vítřičku z večera, aby milá věděla, aby milá věděla. Dej vítřičku do rána, dej vítřičku do rána, pozdravuj od galána, pozdravuj od galána. Jej větříčku do noci, že mě není pomoci, že mě není pomoci. Jej větříčku z Dunaje, ať ta zima roztaje, ať ta zima roztaje. Jej větříčku do jara, jej větříčku.